Albert Vlček v čele. Kategorie boj 7-8, boj 7-8. Odpála svoje pátý kolo, pátý jízdy. Tomáš Majkuba, Topinka, Jirka Knap, Damian Čapek, Matěj Vsota, David Matěj, Vídil to rád a Luka Kamec. Výborně, je to tak? Ne, není, poplecem si jízdu, aby to nebylo úplně jednoduchý, takže na trati je úplně někdo jiný samozřejmě. Je tam vítěz Loukal, Adam Ondra Popela, Richard Adam, Matěj Vájs, Petra Benská, David a Adama Roši. Petrem Kuku dělá problémy v lístce na tu širokou trať, berou to zleva doprava, hledají si místo, kudy by předjeli svý soupeře. Bojuje se ale statečně, i v těch posledních metrech Matěj Vájs nakonec odrazil souboj, který měl s Pítkem Stoukalem a dojíždí